Tak dámy a pánové, vidíte, že tenhle stream není úplně v tradiční hodinu, jak jsme zvyklí, ale je to aktuální informace, na který pracuju 2 noci, 2 dny, poslední, nebo víc posledních dní. A je důležité to oznámit, protože je nutný další postup. Vím, že jste se všichni těšili na to, co jsem vám slíbil, a to byl MMA v cirkusovém stanu. Bohužel jsem se spoléhal na jednoho z našich potenciálních partnerů, který měl se o všechno postarat a všechno finančně pokryt před akcí. Asi chápete, že se to nestalo a ten stan se už prostě nestihne postavit. Vůbec to není chyba pana Berouska, kterýho je stan, prostě dělá svoji práci a vůbec, říkám to, vůbec není chyba u něj. Původně jsem chtěl úplně ty dvě akce zrušit, protože prostě ty přípravy na to probíhaly od října, ale rozhodli jsme se prostě zabojovat a VFN 3 bude v Sokolovně, kde je naše útočiště od prvního turnaje. Chápu moc dobře, že jste se těšili na ten stan, mělo to být něco extra, o čem se hodně mluvilo, ale bohužel to prostě nevyšlo, takže VFN 3 bude opět ve Vamberecké Sokolovně. Vaše lístky, co jsou teďka zakoupený přes síť Go Out, tak vám budou vráceny peníze. Co jsou zakoupeny přes zápasníky a nebo přímo přeze mě, tak půjdou vyměnit za lístky do Sokolovny a bude, protože ty náklady v Sokolovně nejsou tak vysoké jako v tom stanu, tak budou levnější a bude vám vrácena ta poměrná částka. Dnes taky vyjdeme ven z Perpayview, takže budete moct sledovat i přes Perpayview. VFN 4 bohužel v této chvíli nedává smysl, protože prostě to bylo, ten druhý turnaj byl jakoby zorganizovaný tak, že využijeme ten stan o týden díl, ale v té Sokolovně to prostě není reálný, ani tam není místo. Takže je nutný VFN 4 ne zrušit, ale posunout. A už teďka vám můžu říct datum, bude to 17.6. Takže doufám, že budeme na tom pracovat, abyste neměli o nic horší zážitek. Je to úplně nepříjemný, ale věřím, že nás tom nenecháte a přijdete zápasníky podpořit ideálně vyprodané Sokolovně s tou omezenou kapacitou, protože ta fight karta si myslím, že je brutální a ty zápasníci, kteří se připravují, si to zaslouží. Takže tak, budu vás průběžně informovat. Lístky se budou prodávat nebo vyměňovat čtvrtek, pátek i v sobotu přímo na místě. Takže máte různé možnosti. Kdo si zakoupil před zápasníky, tak kontaktujte zápasníky a oni vám ty lístky dají bokem pro ty, co nejsou místní vamberáci nebo někde těsně z okolí. A budou vám lístky vyměněny a budete mít na jméno na vstupu. Takže tak, děkuju, zanechte přízeň a přijďte v sobotu podpořit skvělý zápasník, jak už amatérský,
nebo profesionální. Čau.